Čau to lidi, tady jsem já, Malauis a zase jsem udělal prank, ale na mámu. A prank jsem udělal takhle, že jsem byl zlej na Malou, no. A intro jsem neudělal, proto ho dělám tady, nebo jsem zapomněl. Jsem furt novej lidičky, tak zapomínám na hodně věcí. A chci vám jenom říct, tady v tom videu, co vidíte, nejsem takovej, nejsem zlej na Malou. Jsem hodný táta, takže nechci, abyste mi tam psali do komentů, že jsem zlej táta, nebo tak. Protože já takový nejsem. Doufám, že se vám bude líbit ten prank. Dejte like, odběr, zvonek, dejte mi follow na Instagram a jdeme se koukat. Pojď sem. Pojď sem. Kam jdeš? Pojď sem, ti říkám, budeš tady sedět. Budeš sedět tady? Hej, ale přestaň brečet. Sedat dává. Ona furt něco, no, ale taky ne. Ona si chce hrát, sedat. Ty jsi taky seděl, když jsi byl malej? No, pojď, lásko. Zůstaň tady, až je tady. Nebo spadni na tu stůl a tak, ty buď tady, ti říkám. Davide, přestaň do prdele, ale. No, dostaneš, ty. Teď jsi spokojená, ne tam. Jsi spokojená tam. Spiju ho. Jdi si vrátí, neboj se, lásko, jdi si kam chceš. Nebo ty jsi byl jiný, když jsi byl malej, ne? No, pojď. Čo? Tady máš kostičky, ale. Dej sem, nebo tam, dej sem. Ale proč? Sklouzne spadne na hlavu. Pojď, tak jsi debil. Debile. Tady buď, lásky moje, no. Vem si to. Nešahy na to. Necháš tu holku na pokoji, ty vole. Není joystick. Nech jí bejt. Můžeš, lásko, můžeš. Řekni, já jsem u báby, já můžu všechno. Jak chodí rychle. Furt jenom zlobí, ona furt jenom ječí. Nebo ty si nezlobil, ty si neječel. Ty jsi byl... Vidíš, furt jenom ječí. No a ječí, nech jí bejt. Ne, lásko. Zbiju ti tátu, že bude brečet von. Takhle jsem panakala. Jdi, lásko. Co tam je? Hej, Ali, pojď sem. Nech jí bejt. Přesmí sem, Terez. Ona nechce jít to. Kučičko. A už je máme. Furt by rozkazoval. Nebo ty jsi byl jiný, ty vole. Co? No. Ona si chce, Davide, hrát? Pochopíš to, že to je dítě, co si chce hrát. Ale mami. Je jí na zem. Ne, ona se potom nebude umět chovat. Co děláš? Hej, Davide, ať si hraje. Jdi, lásko. Ona si chce hrát, no pojď. Necháš jít. Davide, já ti napálím. Ty ji provokuješ. Nech jí hraje, ona si chce má tady. No, ona je unavená, ne, Láško? Jo. Dostane tvůj táta, hajzl. Nech jí tak, ona si ráda. Kybo, co malem měla tu svíčku. Ale ona jenom doma taky furt jenom ječí. Na televizi se nemůžu koukat nic, ty doma. Ty jsi neječel? Ty, když jsi byl malinký, ty jsi neječel? Ty jsi byl hodnej? No. Já ti dám nervy a ty do mě nedávej nervy. To jsou děti. Ne, lásko. Dej sem ten ovladač. Nech jí bejt. Hej. S ovladačem, to není hračka, Hej, Davide, já ti to není hračka, mami. přetáhnu. Nech tu holku na pokoj, ať vemu ten vysavač. Jak máš dostávat, budeš i ty dostávat do piči. Nedej to ti jak smíku, ty vole. Tak ty víš, mami, že mě rupná. Co ti Nedávej rupne? nervy, ty vole. Až rupne mě, tak potom ty budeš čumět. Na, lásko, boku. Vidíš, co děláš, Terezo? Já? No, Co tam mě? Na, Aká jak jsi veliká, lásko. Ukáž, jak jsi veliká, mimi moje. já už ukáž bábě. Ukáž. Ali, přestaň sem. Co ti to Ne, nekláš? dej sem. Nemáš s tím bouchat, ne, nemáš s tím bouchat. Ara, půjď. Nemáš s tím bouchat. Přeháníš, Davide. Dej jí to. Hej, přestaň. Budeš si... To jsou hračky. Ne, ty taky při tomu dostaneš. Vem holku, jdi s ní na stranu, já ho zbyvat, holka nevidí. Mamo. Chceš to vidět? Ne. Chceš to vidět? Mami. To zaslouží. Chceš to? Hej! Ty jsi byl jiný? Ty jsi si s hračkama nehrál? Mami. Co víc? Neser mě ti říkám.
ukáž. Nech si pokoj, nech jí Po bej. prdele. Ne, tak ale čekej, já nevím, co řeknu, ona se má chovat. A co dělá? A co... Jedna návštěva, Ne, má ona se je chovat. doma, ona není na návštěvě. Ty jsi tady na návštěvě, ty jsi taky tady doma, ne? Tak? Dali to prej, já si to srandu. On mi dal do zadku, ty vole. Pane bože, u mě vnoučata nejsou na návštěvě, to si pamatuju. Já nevím, co jste řešila, jsem mohl všechno zbít. Nevím, Já si dělal srandu jenom. Já tak, takže lidi. You know I'm recording the whole time, I thought I'm dashed at this time, I don't care. Hejde, takže lidičky, rovnou dělám tady i outro. Chci vám jenom říct, doufám, že se vám líbilo tady to video. Jestli jste dokoukali do konce, tak dejte do komentů. Ne, to nemůžu říct. Co? Dejte prostě do komentů víc, že jste to tam dali fakt do konce. A jestli chcete další prank, nebo už přestávám dělat pranky, ale jestli dostanu 2000 like, vím, že to je hodně, ještě jsem to nedostal, ale jestli dostanu 2000 like, tak možná bude prank. Čau. I don't like you when I'm sober. Baby, it's all low. Wanna hop inside the road. Too fine, you belong in the spotlight. Go out every night is a highlight. Dark times right now, you a sunshine. I changed my life when I got rid of problems. I changed my life when I added a comma. Flying to Vegas to meet at a conference. I'll take a risk and I'm calm. I don't like you when I'm sober. Baby, it's all low. Wanna hop inside the road. Too fine, you belong in the spotlight. Go out every night is a highlight. Dark times right now, you a sunshine. I changed my life when I got rid of problems. I changed my life when I added a comma. Flying to Vegas to meet at a conference. I'll take a risk and I'm calm. I don't like you when I'm sober. Baby, it's all low. Wanna hop inside the road. Too fine, you belong in the spotlight. Go out every night is a highlight. Dark times right now, you a sunshine. I changed my life when I got rid of problems. I changed my life when I added a comma. Flying to Vegas to meet at a conference. I'll take a risk and I'm calm. I don't like you when I'm sober. Baby, it's all low. Wanna hop inside the road. Too fine, you belong in the spotlight. Go out every night is a highlight. Dark times right now, you a sunshine. I changed my life when I got rid of problems. I changed my life when I added a comma. Flying to Vegas to meet at a conference. I'll take a risk and I'm calm. I don't like you when I'm sober. Baby, it's all low. Wanna hop inside the road. Too fine, you belong in the spotlight. Go out every night is a highlight. Dark times right now, you a sunshine. I changed my life when I got rid of problems. I changed my life when I added a comma. Flying to Vegas to meet at a conference. I'll take a risk and I'm calm. I don't like you when I'm sober. Baby, it's all low. Wanna hop inside the road. Too fine, you belong in the spotlight. Go out every night is a highlight. Dark times right now, you a sunshine. I changed my life when I got rid of problems. I changed my life when I added a comma. Flying to Vegas to meet at a conference. I'll take a risk and I'm calm.